Ukazovali jsme, jak se má číst s lampou a s vité. A teď vám ukážu, jak se dá číst s jakýmkoliv zdrojem, který je ideálně žárovka s wolframovým vláknem, ale jak to bude vypadat, když použijeme stínidlo plechové, které je neprůsvitné, a papírové, které je průsvitné. Takže oba dva zdroje jsou nastaveny tak, aby osvětlenost a aby bylo dobře vidět na té knížce, ale všimněte si, co se stane, když přepnu a najednou ty fotony nesvítí jenom do té knížky, ale zároveň svítí do oka tomu čtenáři. To znamená, on je oslněn a na sítnici dopadají fotony, které nám nepřinášejí žádnou informaci. Kdežto, když je to obráceně a fotony, které vyzáří ze světelného zdroje, jdou do knížky, tam se odrazí ty černá písmena, vlastně neodráží nic, okolo těch písmen se to odrazí, jde to do oka, přinese to informaci o tom, co je to tam za písmeno, ale zároveň nepřichází ty přímé fotony, takže pro toho čtenáře je to mnohem příjemnější večer číst, když to stínidlo je neprůsvitné. A teď si to ukážeme ze strany, jak to vnímá ten čtenář. Takže to je pohled směrem čtenář, jak vidí tu knihu. Teď samozřejmě ta kamera, ona to bude chtít dorovnat, takže nevím, jestli to bude tak dobře vidět, ale teď nám nepřichází do oka ty fotony, které by nám vytvářely jenom světelný smog, by se dalo říct, na sítnici, ale když se to přepne, tak vlastně tento zdroj vyzařuje fotony nejenom do knížky, ale zároveň do oka a nepřináší nám ty, co přichází přímo na sítnici, nepřináší žádnou informaci o těch písmenech, které jsou v té knížce. Takže ze strany čtenáře je lepší, když to nesvítí to všesměrově, ale svítí to jenom do té knížky, jenom do místa zrakového úkolu. A teď si ještě změříme spektrum, protože, jak jsem říkal, tak teď tady máme halogenovou žárovku, respektive běžnou žárovku s wolframovým vláknem. Rozdíl mezi běžnou žárovkou a halogenovou je jenom plnění toho plynu. Oni vlákna mají stejná. Takže spektrálně to vypadá nádherně, protože takhle vypadá slunce před západem i oheň. My máme lampu, která má použitý stmívač, a ten stmívač vlastně vytváří nejenom různou intenzitu, ale zároveň různé spektrální složení. Takže když ta žárovka bude svítit na 100%, tak se modrá zvýší se zelenou, ale vidíte, že třeba já, když jsem chodil do školy na základku, tak tohleto světlo bylo jediné, u kterého jsem se mohl učit, ale ta modrá energie azurová tam téměř nebyla. To znamená, kognitivní výkon, když bylo venku tma, tak už nemohl být tak dobrý, jako dneska se to dá s jinými zdroji vytáhnout. Ale výhoda těch žárovky s vláknem je, že když ji stlumíme, tak my nejenom, že snížíme její příkon elektrické energie, ale zároveň se změní spektrum, což ledka nedělá. Ledku můžete stmívat, ale i když ji stlumíte na málo, tak z ní určitě neuděláte tohle. Vidíte, že tady modrá téměř zmizela, je tady trochu zelené a červená, ale je velmi nepraktické, protože vy nemůžete vysvětlit třeba malému dítěti stlum to asi tak na 10%, protože on neví, co je to 10%, takže mnohem praktičtější žárovka je v podstatě s wolframovým vláknem je zdroj minulého století. A dneska máme LED technologii a naše vité nemá modrou ani zelenou, má jenom žlutou, oranžovou a červenou. Takže žárovka je super pro relaxaci, pro jídlo. Já si nedovedu představit, že nad jídelním stolem bych měl jinou žárovku než halogenovou, protože ona nejenom, že má plné spektrum, ale ona skvěle ukazuje barvy. Ona má 99, já to teďko nepřečtu, vy asi jo, 99,2 a R9 má 97,2, takže ty barvy jsou úplně naprosto perfektní a přirozené, ale je to skvělý zdroj na jídelní stůl a na čtení třeba u křesla v obýváku, ale těsně před spaním už bych to nepoužíval, tam už bych použil vité.